Ahoj všem, mé jméno je Roman Šmiřák, coach a jednatel firmy Rainfellows. Jsme coachi, pracujeme s manažery, s lídry, pomáháme budovat firmy, organizace a týmy a děláme to už přes 15 let. Na workshopu 29.11. se můžete dozvědět, můžete najít cestu, jakým způsobem udělat změnu ve své kariéře nebo jakým způsobem začít dělat něco, co vás životně bude více naplňovat. Pokud máte nějaký svůj sen, ale nevěříte si, nevíte, jestli máte na to nebo nemáte, popřípadě, jestli chcete udělat nějaký skok ve své práci, ve své kariéře, tyhle odpovědi budeme hledat 29.11. na semináři. Díky.